Uživatel Sam Hans Hassan vložil tento týden na YouTube zajímavé video z blíže neupřesněného místa v Indii. Na záběrech je vidět opice sedící na střeše budovy, která si pouští na provázku draka, rogalovo křídlo. Opice popotahuje za motous a nakonec si draka přitahuje až k sobě. Video s opicí a drakem údajně původně natočila Susanta Nanda's Forest Service a vložila ho na Twitter. Komentátoři okomentovali bizarní obrázky například slovy: Ano, ano, evoluce pokračuje.